Město Brno využívá jako jedna z mála městských aglomerací v České republice pitnou vodu téměř výhradně ze zdrojů vod podzemních. Tím se lišíme například od Prahy nebo Ostravy a můžeme si říci, že podzemní voda má na rozdíl od vod povrchových několik zásadních výhod. Má především stabilnější fyzikální a chemické parametry a i její zásoby jsou z hlediska například sezónních výkyvů mnohem vyrovnanější. Základním prostředkem výzkumu podzemních vod jsou tzv. Hydrogeologické vrty a my se teď podíváme, jak takový hydrogeologický vrt vypadá a co na něm můžeme měřit. Základním údajem, který u podzemních vod sledujeme, je tzv. Hloubka hladiny. Z měření hloubky hladiny podzemní vody určujeme nejen, kolik podzemní vody v horninovém prostředí je, ale měření využíváme i k vyhodnocování parametrů horninového prostředí. Jak jsme si už řekli, podzemní vody jsou pro nás základním zdrojem pitné vody. Proto nás zajímá, jaké množství podzemních vod se pod našima nohama v podzemí nachází a také to, jestli nejsou tyto vody ohroženy nějakou kontaminací nebo nevhodným stavebním zásahem. Protože jsou však před námi podzemní vody skryty často hluboko pod povrchem terénu, musíme k jejich průzkumu využít například hydrogeologických vrtů a měření, která jsme si ukázali na výukovém vrtu v areálu Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity. Výsledky hydrogeologického průzkumu následně využíváme pro sestavení trojrozměrných počítačových modelů, které simulují například vliv lidské činnosti na podzemní vody či vliv klimatických změn. Abychom mohli model sestavit, musíme znát geologickou stavbu modelované oblasti. K tomu bývá využito poznatků získaných při hloubení vrtů. Naši představu o geologické stavbě následně převádíme do trojrozměrného počítačového modelu. Na obrazovce můžete vidět geologický model, kde se v zeleně vyznačených, málo propustných horninách nachází modře a žlutě zbarvená geologická tělesa, představující hlavní zásobárnu podzemních vod v modelované oblasti. Geologický model potom převádíme na model hydrogeologický. Ten je tvořen trojrozměrnou modelovou mřížkou a je doplněn zónami s podobnými hydrogeologickými vlastnostmi. Na obrazovce jsou tyto zóny vyznačeny různými barvami. Jakmile je takový model sestaven, můžeme spustit počítačovou simulaci. Základním výsledkem takové simulace je výška hladiny podzemních vod, směr jejich proudění a také množství zásob podzemních vod v celé modelované oblasti. Abychom si ověřili spolehlivost modelu, musíme výsledky simulace porovnat s tím, co jsme na modelované lokalitě naměřili v terénu. K základnímu ověření můžeme použít srovnání simulovaných a v terénu pozorovaných úrovní hladiny podzemních vod. Na obrazovce je takové porovnání ukázáno. Pokud je rozptyl bodů od diagonální linie přijatelně malý, je model naladěný a můžeme jej využít pro naše potřeby. Na dalších dvou simulacích jsou ukázány běžné příklady využití hydrogeologických modelů. U první ukázky je na obrazovce znázorněna prognóza kolísání hladiny podzemních vod v průběhu roku. Výšku hladiny podzemních vod můžeme odvodit podle barevné škály. V jarních měsících můžeme vidět více červené barvy, indikující vyšší stavy hladin. Představa o vývoji hladiny podzemních vod je velice důležitá, například pro stanovení množství vod využitelných pro zásobování obyvatelstva. Člověk může negativně ovlivnit i kvalitu podzemních vod. Na obrazovce vidíte příklad simulace dlouhodobého vývoje kontaminace podzemních vod. Nejvyšší koncentrace znečištění jsou na obrazovce znázorněny červenou barvou. Prognóza vývoje znečištění je nezbytná pro posouzení míry ohrožení místního ekosystému a lidské populace. Pokud je ohrožení vysoké, je nutné kontaminaci vhodně zvoleným sanačním zásahem odstranit.